Ljudi, ja sam Brtaba, a ja vas vidim u tohle videa. Dneska to bude video z Skywars, bude to takové play. A je to o tom, že každou hru musíme mít jinou taktiku. Takže Goro, jakou máte teď taktiku, to mi vlastně nemůžete říkat. Já mám takovou taktiku, že chcípnu. Já teď budu rašovat sousedy. Jednak zdravím do videa. To je a very good weather. Či ty jsi mě zabil, ne? No. To se vystřihne. Ano, přesně tak. Já zkusím nechcípnout, to je taky jiná taktika. No a lidičky tady už jsou sedy za námi. Au. Dobrý, no tak jsem porušil challenge, už jsem zase chcípnul, to je jiná taktika. Já mám teď taktiku. Udělat malou voidovou past. Tady tu mapu třeba nemám rád vůbec. Protože tady všichni rašujou. Nice, vydařila se mi moje past a toto týpka prostě shodit pro tam. O! Tak lidi, máme taktiku jít na mid a celý to vyhrát. Takže tady si vezmeme ty nejlepší věci. Já nevím, jakou mám taktiku, jako, já snad už nechcípnu. Šípama, to ani nebudu Legolas. Co mám dělat, já bych jenom 15 šíp. Proč tady vždycky umřu? No tady to. No já jsem umřel na to, že jsem nedoskočil parkour. Brta vás kills v parkouru forever. Tak, a teď budeme využívat žebříky naplno. Teď už snad dostanu ten kill. Ale to takhle. Co tady dělám plošinku? Kámo, já si regulárně tady dělám plošinku. Jo, já jsem ho shodil! O ne, on má tady někdo punch stick, tohle je hodně špatný. Ne, mě prostě chodil ten punch stick, kámo. Kámo, no. Cípneš. A, nechcípnu. Já jdu využívat dále žebříky. Co tady bude? Oni tady nejsou žebříky, co budeme dělat. A je byl jenom průc. Co si mám dělat? Umři! No. To je celý, co já dělám. Neee! GG! Dobrý, děcko! Síla šepříků byl... oprutu! Já byl... Tak. A konečně vyhrál. Projíl jsem život. Jo! Mě ho to nezajímá. Schoď ho! Jo, nice. Zákaz. A mám nejvíc killů. Stopka power. Doufám, že vyberou nějakou hezkou zahrádku, vypadá, že by je beacon. Tak, já si udělám smečku bloku. Já nevím, co je beacon. Je tohle je beacon. Jo, tak to je udělám zahrádku hezkou. To je bude pěkná zahrádka normálně. Já myslím, že jsem pejska jako hlídacího, že nebo třeba mě kousnout. To je takovou zahrádku, já myslím si, že tady to jsou dokonalé podmínky, je tady tráva. Já musím udělat ty iron bars, aby tady byla hezká zahrádka. Já nemůžu teď není vyhrát, postavit hezkou zahrádku. Pokud postavím hezkou zahrádku, tak vyhraju. A to bude. I ne, to jsem ukázal. A melouny, to by se mohlo hodit. Dáme se tu takhle z políčko. Okay. Já tady jdu být farmář. Okay, tak mám 28 coinů. Výhrou bych se s váma rozloučil, pokud se vám tohle video líbilo, můžete like, odběr. Když jo, on jasně zasekne.